Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 43. 21. 52. 23. 22. 56. 24. 57. 11. 28. 68. 69. 33. 31. 75. 13. 6. 27. 72. A číslo 41. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 8, 7, 6, 3 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.